co je to, jak byste přeložili podkovaná zástěra? Že české děti nerozumějí slovenštině, možná pouhý předsudek. Vědci nevědí, zda v poslední době upadá schopnost českých dětí slovenštině porozumět. Neexistují prý totiž doklady o tom, že by v době Československa rozuměli více. Přesvědčení o horšící se situaci může být dáno předpokladem, že se po rozdělení společného státu obě kultury nutně musí vzdálit. Tím pádem teda i ty jazyky, že ta srozumitelnost upadne. Lidé to předpokládají, tak už jako se automaticky připravují na to, že by prostě jako někdo nerozuměl, takže začnou dabovat nějaké slovenské seriály. Podle Slobody se sice v 90. letech prováděly v Česku i na Slovensku průzkumy porozumění žáků škol druhému jazyku, neexistují však podklady z dřívějška. Ve zmíněných průzkumech se prý zjišťovalo, zda děti rozumějí pohádkám v jazyce druhé země. Přestože Slováci dopadli lépe, i v Česku byla úspěšnost poměrně vysoká. Na Slovensku se navíc testu účastnili děti ze západního Slovenska, které často sledovaly české televizní vysílání. Podobnou zkušenost má i Miroslav Bezděk, který na Slovensku vydává československý časopis zaměřený na sbližování obou kultur. V Bratislavskom kraji tá znalosť češtiny alebo chápanie češtiny je docela dobrá vďaka tomu, že tam vlastne presakujú tie programy, ktoré sú vysielané v češtine. To menovať nebudeme, ale mimo Bratislavského kraja smerom na stredné Slovensko a východné Slovensko ta čeština je už velmi slabá. Podle Slobody navíc automaticky neznamená, že pokud lidé nerozumějí slovenštině jako děti, nebudou ji ovládat v dospělosti. Na základě jiných výzkumů se ví, že prostě dospělí lidé, pokud vyrůstají v normálních podmínkách ve společnosti, tak mají mnohem vyvinutější komunikační schopnosti na základě prostě jejich bohatých komunikačních zkušeností, zatímco děti to nemají. Odborníci z Karlovy univerzity už připravují výzkum, který by sledoval, jak se ve školách projevují evropské trendy zdůrazňující mnohojazyčnost a zda a jak učitelé využívají metodické listy pro výuku slovenštiny, které nedávno dostali k dispozici. Podle Slobody zřejmě preferují výuku slovenštiny napříč všemi předměty. Raději prý věnují slovenskému jazyku nebo reáliím pár minut v každé hodině, než třeba další časový úsek v hodinách českého jazyka. Na to prý není čas. V hodinách českého jazyka občas narazíme samozřejmě na slovenský jazyk, ale bohužel musím konstatovat, že poslední dobou děti nerozumí. Podle Bezděka se připravují podobné materiály i na Slovensku.